V tomto videu si vysvětlíme, proč potřebují voltmetry galvanicky oddělení zdroj napětí pro svoji funkci. Během týdne se na YouTube objevilo jedno video, které pojednávalo o galvanickém oddělení a bylo tam vysvětlené, si myslím, všechno dobře, až na ty multimetry a na jejich galvanicky oddělený zdroj, a tak to bych tady chtěl uvést na pravou míru. Tohle video určitě nemá být žádný hejt na toho autora, protože on publikuje hodně přínosná videa, co se týče recenzí nářadí především. Ovšem tady byla taková jedna drobná nepřesnost, kterou bych rád uvedl na pravou míru. Ta základní představa je taková, že když mám nějaký akumulátor, který je zdrojem napětí, a já na něm to napětí chci změřit, tak proč vlastně ten multimetr nebo ten voltmetr, kterým to měřím, má mít ještě svoji vlastní baterii? V tom videu, na které reaguju, to bylo vysvětlené tak, že vlastně ten multimetr tam má procesor, který pracuje s napětím okolo 5 V, a já mu tady nemůžu připojit 12 V, protože bych ten procesor odpálil. To sice vysvětluje, proč má svůj vlastní zdroj, ale nevysvětluje to, proč musí být galvanicky oddělený od toho měřeného obvodu, proč nemůže mít třeba společný mínus. Já tady mám taky jeden čínský voltmetr, takový úplně jednoduchý, který má pouze 3 vodiče a má právě 2 jako napájecí zdroj pro činnost toho voltmetru a třetí má proměřené napětí proti mínusu. Takže ten už ty zdroje galvanicky oddělené nemá, potřebuje sice svůj vlastní napájecí zdroj, ale už má společný mínus. Pak ještě můžete znát takové voltmetry do zásuvky zapalovače, které už galvanické oddělení nemají vůbec a měří napětí přímo na tom zdroji, ze kterého jsou napájené. No a těch důvodů, proč mají multimetry vlastní napájecí zdroje, teda více. Takže ten první je asi nejjasnější a nejlogičtější, že když já potřebuji například změřit nějaký odpor, anebo potřebuji změřit průchodnost diody, tak to vlastně funguje tak, že ten multimetr mi tam potřebuje dávat nějaký konstantní proud a následně měřit úbytek napětí na tom prvku, který měřím. Takže tady je jasné, proč potřebujeme ten interní zdroj. A teďka si ukážeme, proč potřebujeme interní zdroj i pro měření napětí a proudu. Jeden z takových hlavních důvodů, proč nemůže být multimetr napájený směřeného obvodu, tak je například takovýto odporový dělič. Když máme dělič na 5 V a máme tam hodnoty v řádu 100 kOhm, tak pak, kdybychom tady chtěli změřit napětí na tomto odporu a zapojili bychom tady multimetr, který by z toho byl napájený, tak on by se vlastně napájel přes ten 100 kV odpor, tím pádem by ten dělič zatížil a už by tam byl velmi zkreslený úbytek napětí, takže bychom nezměřili to, co potřebujeme změřit. Takže použití vlastního zdroje multimetru umožní mít obrovskou vstupní impedanci a tím pádem nebude tak ovlivněn měřený obvod. Něco podobného platí pro ampermetr, kdy my vlastně požadujeme co nejmenší úbytek napětí mezi svorkama ampermetru, aby na to měřený obvod neovlivnilo, a tím pádem, když my tam máme třeba 0,1 V, tak z toho by taky nebylo schopné to napájet displej. Teďka jsme si vysvětlili, proč multimetr potřebuje vlastní napájecí zdroj, a pořád jsme si nevysvětlili, proč to nemůže být udělané takto s jedním společným mínusem a proč musí být galvanicky oddělený. Pan Becker dělal ve videu takový experiment, že si takto vytáhl baterii z podobného multimetru, jako tady mám já, tak tady připojil měřící svorky, nazměřil nějaké napětí, které určitě není náhodné. Tady jak to, když to měří mezi mínusem baterie, tak pokud sem dostanu, tak tady mám 3 V a pokud to měřím mezi plusem baterie, tak pokud sem dostanu, tak tam mám 5,73 V. Což je docela podobné napětí vybité 9 V baterie v součtu. Ukážeme si ještě jeden pokus. Já tady mám multimetr a mám tady olověný akumulátor, který je od něj galvanicky oddělený. A já teď na něm změřím napětí. Takže dám takto plus na plus a minus na minus. A akumulátor má napětí 12,50 V přibližně. No a teďka udělám ještě jednu věc. A tu, že dám minus na plus a plus na minus. A multimetr mě ukáže minus 12,5 V. No a tady já jsem přesvědčený, že toto je hlavní důvod toho, proč musí být zdroj multimetru galvanicky oddělený. To je tady to měření záporného napětí právě. Já jsem se nakreslil takové výrazně zjednodušené schéma multimetru, na kterém bych tuto problematiku rád vysvětlil a ukázal bych, jak je možné, že dokážu změřit záporné napětí, a pak jsem si podle tohoto schématu postavil takový velmi jednoduchý multimetr, respektive voltmetr, na platformě Arduino. Takže abychom si to schéma popsali, tak já tady mám takto vodič COM, který se připojuje na minus, a pak tady mám vodič V+. Tady pak mám určitý přepínač, který mi tady přepíná rozsahy, a tím vlastně mění poměr tohoto odporového děliče, abychom si ten procesor neodpálili. Takže jak tady mám třeba 2 V, 20 V, 200 V, 1000 V, tak to jsou vlastně tady přepínání mezi těmito rezistorama. Takže já to napětí dělím v různých poměrech v závislosti na tom, jaký rozsah měřím. Takže samozřejmě tam je jeden přepínač, který tomu procesoru dává signál, ve kterém rozsahu to mám, aby to zobrazilo správně. No a teď k tomu hlavnímu, ta svorka COM, ten minus, tak on nemůže být spojený s mínusem baterie, protože pak bychom tam nemohli dát záporné napětí. On musí být takto někde, když to řeknu, uprostřed. Takže já tady mám nějaký 6V stabilizátor, změřil jsem, že v tom multimetru na procesoru je okolo 6 V. Pak mám napájený nějaký ten procesor a pak tady mám dělič, který mě to napětí jak to dělí, a to vede na tu svorku COM. Když se podíváte na video Tomáše Kameňského z kanálu Via Explore, tak ten tam pitoval jeden výrazně dražší multimetr a ten už tam měl nábojovou pumpu, která těch 9 V rozdělila na plus minus 4,5 a tím pádem tady měl přesný střed a ne takto jednoduše z odporu. No a pak já tady mám takto přes tu svorku COM připojený ten střed a následně přes svorku V+ mám přes odporový dělič připojený měřící vstup procesoru. Samozřejmě mi tomu budou už nějaké zesilovače, ale toto je opravdu zjednodušené. Takže potom se stane to, že když já tady připojím tak, jak to má být, že tady dám plus a tady minus, tak vlastně tady bude to napětí kladnější a tím pádem se mi zobrazí kladná hodnota napětí, vydělená v určitém poměru tím děličem. Ale když já to přepoluju a připojím si tady plus a tady minus, tak už se mi tady může zobrazit záporná hodnota. Protože vlastně ten procesor by neuměl přečíst napětí, které by bylo nižší než ta nula, kterou má tady z té baterie na mínusu, ale může přečíst napětí, které se víc blíží nule. No a právě ty 3 a 6 V, které jsme tam měřili přibližně, tak to by tomu odpovídalo, protože jak jsem říkal, v tom procesoru jsem tam naměřil 6 V a tím pádem 3 V je polovina z toho a tím pádem proti mínusu baterie jsem tam naměřil 3 V, když jsem měřil přímo ten samý multimetr a proti plusu baterie jsem naměřil 6 V. Abych tuto svou teorii buď to potvrdil nebo vyvrátil, tak jsem si postavil takový velmi jednoduchý jednorosahový voltmetr na platformě Arduino a zapojil jsem ho přesně, jak to mám na tom obrázku. To znamená, že já tady mám nějaký dělič těch pracovních 5 V, z toho mě vede komsvorka, která je tady, ten bílý vodič, a pak tady mám 1 kΩ odpor, který je vlastně mezi vstupy A0 a A1, což jsou analogové vstupy Arduina, a pak tady mám přes 10 kΩ odpor, červený vodič, který bude kladná svorka. No a tím pádem ten dělič mě tady udělá 2,5 V na tomto vstupu. No a když já neměřím žádné napětí, tak vlastně i tady musí být 0 na tomto děliči a tím pádem tady je nulový rozdíl mezi těmi vstupy A0 a A1. No a když já udělám to, že tady připojím ve správném směru baterii, tak to udělá to, že tady bude nějaký kladný rozdíl, že tady vlastně oproti jen 2,5 V bude trošku víc na tom kilovém odporu a tím pádem mě to tady přepočítá podle nějakých hodnot a zobrazí mě to napětí. No a když já to připojím naopak, tak tady se bude mít než 2,5 V, každopádně pořád tam bude víc než 0, tím pádem ten procesor v pohodě rozměří a napíše mi tam záporné napětí. Takže připojíme se tady 9 V baterii. Tady mám teďka tady 0 V, protože tady nic neměřím. A já bych si schválně chtěl zkusit změřit tady tímto kladným pólem napětí přímo na té baterii, která je galvanicky spojená s multimetrem, jestli dostaneme podobné hodnoty jako z toho žlutého multimetru. To znamená 6 V a 3 V. Takže první. Tak máme 5,12 V. A druhý. A máme minus 2,43 V. Takže to řekněme podobné. Akorát já tady mám niklovou baterii, která má napětí 8,4 V a nemá napětí 9 V a tím pádem to bylo trošku posunuté. Tak a protože mi ta 9 V baterie přes ten vnitřní stabilizátor neutáhne podsvícení displeje úplně dobře, tak jsem se tady připojil USB powerbanku a z této budu napájet. Takže si zkusíme změřit napětí na olověném akumulátoru. Dáme to správně, plus na plus a minus na minus. A vidíme napětí 12,34 V. Kolísá to 12,34, 12,39. Teď to zkusíme změřit naopak. Tak a vidíme zase 12,39 až 12,45 to kolísá. Každopádně teďka, když to držím naopak, tak můžeme vidět, že tady mám teďka před číslem minus. Takže já to napětí můžu měřit jak kladné, tak záporné. A to díky tomu, že tam mám nezávislý zdroj. A pro úplnost ještě změříme napětí na výstupu děliče. To znamená vstupu do procesoru proti minusu napájecího napětí. Takže v podstatě já budu měřit odsud sem. Takže vidíme, že teďka, když měřím nulové napětí, tak tady mám 2,47 V proti zemi. A teď si zkusíme změřit napětí této 9 V baterie. Je to daný kolová baterie, takže bude mít trošku menší napětí. Tak teďka měřím nulu, mám 2,47 V ubytek. A teďka tam přiložím správně, plus na plus, minus na minus. Tak napětí stouplo na 3,3 V. A já tady mám teďka 8,96 se zobrazuje. A teďka zkusím dát baterii naopak. To znamená minusem na plus, plusem na minus. Tak napětí kleslo na 1,65 V. Každopádně oproti zemi je pořád kladné, tím pádem ho procesor bez problémů přečte. A voltmetr mě tady ukázal minus 8,96 V. Samozřejmě tato konstrukce vychází z velmi zjednodušené představy voltmetru a není příliš prakticky použitelná. Každopádně myslím si, že pro představu je to dobré. Já doufám, že jste se v tomto videu něco nového naučili. Znova opakuju, že nechci nikoho hejtovat, že jenom jsem chtěl jednu věc uvést na pravou míru a kód k Arduino pro tento voltmetr bude v komentáři, protože do popisku mě to nedovolí umístit závorky.